večerní, přátelé. Já vás srdečně vítám na našem dnešním vystoupení a jsem velmi ráda, že dnes jsem tady v České Třebové. Já jsem dneska marně přemýšlela, kolik je to už let, co jsem tady byla naposledy. Dokonce jsem si myslela, že jsem tady nikdy nebyla, ale tady pán z divadla nebo z tohoto krásného prostředí mi připomněla, že je to teda už hodně dávno, ale že jsem tady skutečně vystupovala. No a tak jsem ráda, že dnes jsme se zase vrátili a těší mě, že vy jste nezůstali sedět doma, protože co byste tam dělali, ještě byste se viděli. Tak já doufám, že se budete dobře bavit. Thank you.
Možná, že si vzpomenete, že jsem se zúčastnila taneční soutěže Let's Dance na Slovensku, v Čechách tedy ne, ale za to o rok později, vlastně dva roky později v Polsku. Já jsem nejraději měla latinsko-americké tance, protože jsou úplně ten parlamentu. Prostě i ta muzika mě oslovuje. A já jsem v té době zrovna točila novou desku a na ní jsem měla písničku sice českého autora, ale píseň zněla v rytmu latino. A tak si teď dáme, jmenuje se Samba! Thank you.
a vás teď čeká dlouhá noc.